staneme se dnešním pořadu až za polární kruh. Cílem naší expedice je ukázat vám místa, kde nerostou žádné rostliny, ani nežijou, no žijou. Nějaký živočichové, ale tomu se dostaneme. Ale panuje tu krutá zima. To je vidět. Je to krajina pokrytá sněhem a ledem, za polárním kruhem, kde se honí jenom ledový vítr. Ledové pustině žije dravá a nebezpečná zvěř, jako je třeba letní medvěd. Letní medvěd, pozor, ať se vám nedostane do zad, je to zákeřná šelma. Pozor, letní medvěd je tady. Je to velmi obávaný a nebezpečný predátor. Já jsem kamarád, jsem z masny. V nekonečných vodách ledového oceánu se prohání hraví tuleni. Už se nám blíží, musíme počkat, až se dostanou ke břehu. Jsou důchodci, ty vole. Aby ti jak se vypadá, že se topí, vole. Chtěl bych upozornit publikum, že je mezi nimi i vzácný druh jednoho tuleně bílého. To je albín, vole. Takzvaný Tulenius albus. Je to poslední kus, který žije na této planetě. Ten je bílej z toho mrazu. Já mám mrzlej, vole. Ne, on přišel ve 4 hodiny ráno z putiky, ty vole. Proto je takový bílej. V této nehostinné pustině žije i člověk. Ten člověk se jmenuje Eskimák. Eskimák žije velmi skromně. Pokorně ve svém z ledu uplácaném iglu. Život je zde skutečně krutý. Eskimák musí každý den vyrážet na lov, aby se uživil v této nehostinné pustině. Ale ty vodování tady. Každý den se vyrovnává s nástrahami matičky přírody, Peťo, které pro něj znamenají velké nebezpečí. Bílej tuleň. Ten bude mít určitě chutnější maso. Poslední druh na této planetě, pozor. Vážení přátelé, stala se hrozná věc. Z této planety zmizel poslední ohrožený druh tuleně bílého. Ovšem přes všechno tyto nástrahy život přírody této nehostinné pustině žije Eskimák v souladu se svými zvířátky. Je to dokonalá harmonie. Prosím, pohleďte. Hej, taky méně. Ale zakrýme. Zakrýme. Kdyby to šlo všude na planetě, tak jako na dalekém severu, bylo by všechno v pořádku. Ale koukněte všichni, čaroději.